speciální, kdo je z nejvízdejší, nejkrásnější a nejštíhlejší? Královno, už mě to nudí počítat velmi všech lidí. Co se tvé krásy týče, jde to, když tě berou. Dosud nejsi zasněna ani jednou dcerou. A tvé velmi, pokud mohu říci, je v normě vládní dispozici. Jestli mi ale dovolíš mluvit bez rýmu. No, prosím. Tak hele, chodí ke mně spousta lidí, řeknu, co vím, ale věř mi, že je to někdy těžká práce vyhovět a neurazit. A jestli tě mohu o něco poprosit, zakaž sněhudce ke mně chodí. Za prvé, ta bachynice mi nevleze do obrazu. Za druhé, vždycky mě umatla prackama mastnýma od sádla. A za třetí, pořád ode mě chce, aby jim poradila. Která holka je nejlepší kamarádka. Udělej s tím něco, nebo ti prásknu a budeš mít ptáka. No, tak jsi slyšela, co říkalo zrcadlo. Co nám to říkáš? Co máme dělat? Mami, já ti už dávno chtěla říct, ale myslela jsem, že si budeš myslet, že nemám nevlastní sestru ráda. Ale s tou holkou už se to vážně nedá vydržet. Já si musím schovávat jídlo do špinavého pradla. Jedině tam ho nevyčmuchám. A mohu ti říci, je to pěkně na zblíky. No dobře, ale co s ní? Co? Napadá tě něco, prosím tě? Víš co, mami? Řekneme jí, že nám do studny spadlo pečené sele. Tomu neodolá. Myslíš, že se nechá nachytat? Ona vždycky. Tak jdem do toho. Jdeme. No, tak tohle nevyšlo. Kdo mohl tušit, že se nám v té studni šprajcne? Máš nějaký nápad? Milosti, mohl bych říci. Prosím. Milosti, lidé se bouří, protože Sněhurka chodí k něm každý den na ně. A on chodí. Aby mohli alespoň trochu dát dětem. Tak to už opravdu nemám. To nemám období. Poraď, prosím tě, vymysli něco, já už se To nevyšlo. Prodáme ji do masokombinátu. Jistě lepšíme rozpočet a lidé se nasytí. Zavolejte řezníka. Jo, díky. Naschle. To vezete. Pojďte, tady, postavte se tady. Asistente. Tak, změříme si tu. Tady. Pojď. Změříme si tu. První hrudník, jo? Ježišmarja, to je tak 4 metry, šefíku. Pane bože, co na to letí? Tak dáme to čas spát, no. Vidíme, co je. Pane, To je tak ze 6. Ježišmarja, no tak dáme to bez povolení. Doufám, že se nám to tady nezboří, by nám tu dělal díru do podlahy. Tak to už je dobré, to už je jenom 5,5. Je. Tak, pojďte, lehněte si nám tady, my se zatím domluvíme, co s vámi. Šefíku, dívej. Pane bože, kolik ti to vyšlo? 45. Pane bože, vždyť my nespracováváme tuk, ale maso. Odvezte to pryč.
Petro milo, já jsem všechno slyšela. Mně je to tak líto. Víš co? Já chci zhubnout. Zavedeš mě do kytka? A myslíš to vážně? Ano, vážně. Tak půjdeme. Tak pojď. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vám tady přivedla, takový případ. On chce zhubnout. Jak se jmenujete? Sněhurka. Kolik je vám let? 18. A kolik vážíte? 265. No, to nevadí, tak pojďte za mnou, dovedu vás za cvičení. Jakože, jak byl ten jeden cvičenec, my jsme se s ním snažili dělat kliky. Já se snažím. Taky mi připadá, To je máte to Sněhurko. co je? Zkazila to tope, cože? 3krát šlápla? Kopete to, 3krát šlápla, jenom 3krát. Zkazila to. Orvala pedále, už to nejde. Co si? No, jako co s tím uděláme? No, zajdem za šéfovou, ať zavolá opraváře. Tak ne. Jo, Já musím jít asi Sněhurko. Spíš za tou vodou slávu. já jdu z toho srpní před, pojďím vás. No, tak Sněhurko. Začátek bych udělala na projektu. Restaurační. A jak se to dělá? Dobře, paníč. Lekneš a pak pořád dokola. Rozumíš mi, jo? Ježiši, ty musíš k sobě. Co se zase stalo? Sněhurka dělala dřeviny a přišel spala na jihu. No tak to nevím, protože oprava, že je dostupný, tak nevím, jak to děláme s tím rotoperem. Protože ta voda sama skazila. Tak pádla jde míst. Jak můžeš myslet jenom na jídlo? Prosím tě, dopadneš jak hora sádla tam, Sněhora. Klídek, jo? Hej, holky, nehádejte se, prosím vás tam, my nemůžeme zvednout tu Sněhurku, hej. Normálně takhle jsem se nezapotil od té doby, co tady byl otesánek, hej, pojďte nám pomoct. Jo, tak jdem.